Hovorí sa, že korunou krásy každej ženy sú práve vlasy. Čo si myslíte, čo platí v opačnom prípade v tom mužskom pohlaví? Co je korunou krásy pro pány? Určitě mozek a hlavně povaha. Predsa sa hovorí, že keď žena zmení farbu vlasov a zmení možno aj účes, tak zmení partnera. Je to i váš prípad? Ne, to nebyl můj případ, já jsem změnu účesu, protože jsem byla blondýnka jako vy a možná jsem ty vlasy měla ještě trošku delší než vy, tak barvu i účes jsem změnila pro roli. Pro roli Andreji, ale ne, jako chlapa jsem si nechala stejnýho už 12 let. My sa nachádzame na otvorení kadernického salónu práve Oskara, renomovaného českého kaderníka. Vy nie ste jeho zákazničkou, ale predsa len ste prišli podporiť túto otevíračku. Prečo? Protože mám Oskara velmi ráda, je to strašně milý kluk, vážím si jeho práce a chodí k němu mnoho mých kolegyň. Třeba moje dcera seriálová, Sylvie Koblíšková, ale taky kolegyně z divadla jako Jana Švandová, Verunka Frajmanová. Tak jsem ho přišla podpořit a přeju mu hodně štěstí a má to tady opravdu krásný. Spomínala, že ste ten konzervatívnejší typ ženy, to znamená, že moc nestriate ani farbu, ani účesy. Predsa len stalo sa vám niekedy, že vám na placi vytvorila vizážistka alebo možno kaderníčka účes, ktorý práve vám moc teda neseděl? Ne, musím teda Zuzko říct, že jsem měla štěstí i na maskéry, i na vizážisty, i na kadeřníky a že většinou to, co mi vytvořili, bylo docela slušivý. Väčšinou každá žena túži práve to, čo nemá. Blondína chce byť brunetkou, brunetka chce byť blondínou. Vy ste si vlastne už ten svoj sen splnila. Predsa len, máte ešte nejaký sen farebný? Do akého odtienu by ste ešte ladili svoje vlásky? Ne, to pro mě vůbec není důležitý. Já mám úplně jiný sny rodinný a úplně jiný sny filmový a pracovní. A dneska si můžeme odbarvit vlasy, ostříhat, nechat si je naopak přidělat. Takže kdo potom touží, ať si to udělá, to si myslím, že je opravdu dostupný pro každýho. Celkom na záver prezrate mi, čo máte nové v práci, po pracovnej stránke? Tak vesele dál točíme seriál, vesele děláme pořád Hádej, kdo jsem a do toho jsem začala zkoušet v divadle Bez zábradlí novou hru, kde právě i paní Švandová, i paní Frajmanová se mnou hrajou. Tak se na to těším a držte nám palce. Ďakujem. Díky.